Oh, jo, to jsem, proboha, to už byl měsíc. Měsíc, co jsem z téhle nudy nevylezl. Víte co, je čas jít na čerstvý vzduch. O, ne, proboha, já jsem úplně na vás zapomněl, vy jste se mi tady rozmnožili. Ne, ty jsi ještě jenom vyrostl teďka. O, bože, ty mě rosteš před očima. O, 3 týdny tě vynechám, 3 týdny tu nejsem a ty. No, tady máš, dej si kostičku, kamaráde, dej si. O, to je voda, podívejte, jak se mu ten ocas. O, to je co? To je co, jak si ti ten ocas postavil? Mě to úplně jasný, všichni mě milujete, co když vám dávám maso? Každopádně, nebyl jsem tady fakt hodně dlouho, co se tady vůbec dělo? O, můj bože, proboha, tady se to vůbec nezměnilo, co? Jenom teda mě to se začalo trošku víc lagovat, to je jediný, co se teďka změnilo. Ach jo. Dobrá, no, každopádně lidi, vítám vás opět do dalšího dílu Minecraftu. Já vím, že jsem tady tuhle hru strašně dlouho nehrál, měl jsem takovou menší pauzu, každopádně teďka bych se rád do toho pustil. Samozřejmě doplná, rád bych tady tuhle hru i dohrál někdy. Já se přiznám, jako největší Minecraft veterán, tak jsem tady tuhle hru nedohrál. Tohle je věc, kterou bych chtěl do Vánoc spravit. No a dneska bude taková trošku možná kratší epizoda, každopádně ještě předtím, než se vrhneme do prozkoumávání světa, tak bych rád kompletně dodělal tenhle barák, takže tady dneska doděláme nábytek, ještě mi nejspíš natěžíme nějaký dřevo, připravíme si naše farmy, probám, můžete přestat mluvit. Dejte mi vteřinku. Víte co, oni mají hlad. Oni mají hlad. Já vím, co potřebují. Oni potřebují masíčko, oni potřebují nějaký jídlo. Proč se mi ten Minecraft laguje? Mě už se laguje úplně každá hra. Lidi, prostě už dochází budget. To tady těžké časy, sami to vidíte. OK, holky. Jak říkám, jestli budou těžké časy pro mě a bude se mi lagovat let's play, tak pro vás budou taky těžké časy. Na. Běžte, berte se o to. Takže dobrou chuť. Jí zbytek nechám tady vedle u vás truhly. A ne, že někdo na to bude šahat. Tohle je pro mě. Tohle je pro mě. Víte co? Víte, jak moc je to pro mě? Počkat, dejte mi moment. Dejte mi jeden moment. O, podívejte, 3 z tohohle by se vás, nažrali. 3 z vás by se z tohohle nažrali, ale hádejte co? Počkat, já mám plný hlad. Počkat, tak já ho trochu vyběhám. Vidím vteřinku, já tady dám pár koleček dokola. Mám tady pár koleček, že tady párkrát poskočím, aby se trochu vyhládl, abych spálil ty kalorie nezbytný. Teď já tady doslova furt běžím do kolečka a nechce se mi spálit ta jedna kalorie. Počkejte, tak jo, vteřinku. Já se fakt snažím vyhladovět, jo, ale já jsem se extrémně předspal před koukou. Vy mě vůbec neposloucháte. Koukou jsem se fakt extrémně přežral a přijde mi, že bohužel teďka mám hlad. A už mi oběhla. Už mi ubyla jedna šunka, už mi ubyla, víte, co to znamená? Fuj, to bylo fakt hnusný. To už já znovu nebudu. Příště přijdete vy na řadu, vidíte tohle, za chvilku budete vy. Pardon, chvilku jsem nehrál tuhle hru a hned jsem trošku agresivnější, nevím, čím to je. Tak každopádně, pojďme udělat nějaký. Já bych chtěl celý nábytek asi udělat z břízy, bych chtěl bílý nábytek, možná ještě nějakou. Já nevím, jedna věc mě teda napadla, abych vám to řekl úplně konkrétně. Takže, že bychom udělali marble nábytek. Já bych chtěl možná udělat kompletně celý bílej nábytek ze stejného materiálu, ze kterého mám svůj plavacký bazén, ale bohužel tenhle materiál není úplně dostupný. Jo, já nevím, jestli to znáte, ale tenhle materiál není teda úplně nejdostupnější. Takže nejspíš budeme muset jít ještě do pekelných brán, aby jsme tenhle materiál sehnali. OK, víte co? Budeme tam rovnou teď hned. To si myslím, že je rozumný nápad, jo. Víte co, já se nechci říkat těch věcí zbavovat, já jsem trošku línej poslední dobou, přece všechno sem nahážeme. Jo, já už i nějakou břízu mám, já jsem se na to připravoval minulou epizodu, tak to je krásné. To je naprosto krásné, dobrá, tak víte co, říkat sekiru taky nebudu potřebovat, že já musím šetřit diamanty, já už jsem dlouho netěžil, já si myslím, že bych měl se možná něco málo našetřit. No, to je krása a už jsme zpátky. Jo, já už si to pamatuju, já jsem to minule říkal, já bych tohle nechtěl těžit, dokud si neenchantnu zbraň, ale na enchantnutí zbraně potřebuji víc levelů a levely získám tím, že tohle prostě všechno vytěžím, ale celkem easy rovnice, že? Jenom co tady na mě řve, já to furt slyším. Slyším všechno všude. Dobrá, máme už 20. level, což je super. To je zupa. Potřebujeme konkrétně 30 levelů. Potom ideálně neumřít. Vím, že tohle občas je trošku těžší nadlidský úkol pro mě, neumřít, ale bylo by to fajn, kdybych neumřel. Jo, mě by to udělalo radost. Wow, tak tady tohle je víc. Podívejte na ty bílé šmouhy na zemi. To znělo trošku divně, když to teďka říkám. Já vím, dobrá, jdeme dál. No sem bych nechtěl spadnout. Kdybych tam spadl. O, ježiš, tady všude to je, ale. OK, dobrá, budeme opatrní. Jo, budeme opatrní. Já jsem rozumný člověk, jo. Vy to všichni víte, že já jsem rozumnej. Nemám jediný důvod být nerozumnej. Prosadko, co tam děláš? Víte co, nechám ho na pokoji. Já si myslím, že je tam spokojený. Čas, když prostě nějaký člověk je spokojený s svým životem, tak nemá cenu mu do toho života kecat. Jo, podívejte třeba tohle prasátko. To je se svým životem spokojeno, tak ho tam nechte. Vidíte, že by se stěžoval a nestěžuje si. Proč mu pomáhat? Jo, to je velmi důležitá otázka, kterou si musíte sami položit do života. No nic, máme tady další věci, co můžeme nafarbit. Já bych to, jak říkám, já chci ideálně co nejvíc levelů, takže já tady možná zůstanu. Já vím, že jsem si říkal, že všechno tohle budeme si šetřit, až budu mít krumpáč, který mě to zlepší, abych toho vytěžil víc. Ale když o tom uvažuju, tak vlastně já si myslím, že toho tady bude dost. Já si myslím, že ten krumpáč úplně nepotřebujeme. Oni doufám, že zase najdu cestu zpátky, ne jak minule. OK, dobrá, tak to už dělat nebudu. Proboha, já jsem takový blázen, já si to vůbec neuvědomuji, co je tohle za svět. Dobře, pamatuju si cestu zpátky, já doufám, že jo. Pamatujete si ji, že jo. Bych náhodou si já nepamatoval, tak aspoň aby někdo z nás. Nebojte, samozřejmě si pamatuju svoji cestu zpátky. Samozřejmě. OK, a přestanu už těžit.
23 levelů by mělo stačit, aspoň teďka na začátek. Já nechci plýtvat tenhle krumpáč, protože já jsem moc dobře uvědomuji, že za chvilku ten krumpáč budeme potřebovat. Ok, tak jo, tady musíme dolů. Já se tady budu muset dělat trošku přístupnější cestu, tohle je hrozný. Tohle je opravdu velmi, velmi nepraktický. No, máme další, to je nádhera, že? To je nádhera, co jiného tady potřebujeme. Musíme se tady udělat pořádnou cestu. Já si příště vezmu hodně cobblestoneů a uděláme tady pořádný cobblestone hrát. Jo. No, ježiš, probál jsem se, ale já jsem čekal, že spadnu dolů, že jsem úplně měl teďka záblesk před očima, protože tady jsou všude díry. Ono je to fakt jednoduchý, jo. Ono je to fakt jednoduchý spadnout dolů. Dobrá, naštěstí jsme v pohodě. Tak jo, s bohem krutý svět. Tohle je fakt pěkný svět mimochodem. Teda jako na Nether, je to pěkný svět. Musíme to tady opakovat. Rád bych ještě celý tenhle svět prozkoumal. No, nádhera. Alo, ahoj ta, ahoj, ahoj. Všichni tři tady jste v pozoru. Mě úplně jedno, že tady jsem já. Jo, už se mě díváte. Super, už jsem se jako, že mě nedáváte moji pozornost. Oh, 45 stejků. Chce někdo z vás steak? Maria, pro boha, můžete se přestat rozmnožovat. A promiň. Ne. Již se vám omlouvám. Ne, pojď sem. Já tě přiznám do své familie, přestaň, já musím přestat je rozmnožovat. Ok, Baxi, to zvládneš. Počkej, Lucky, ty jsi Lucky, to vím. Pojď se mnou, Lucky. No, jako na masi, ježiš, problém, tak nevypovaný psi. No, pojď, nedívej se na mě tak. Já tě dám pryč od tohohle harému. A zůstaneš tady. Probaj, já vás musím oddělovat, jo. Tohle prostě nejde. Tohle nebude fungovat. Oh, ty přestaň, ty jeden malej. Pojď sem. Víš co, já tě vytlačím. Ok, víš co, budeš tady. Dokud nevyrosteš. Ježiš, no, podívej to na něho, no, tady máš, tady, tak. Ti to udělalo radost, že? Mně to jasný, že ti to udělalo radost. Já jsem dal třeba 20 stejků. Já mám pocit, že tak moc masa nepotřebuje žádný pes. Když podívejte na něj, on je tak roztomilej. Jo. Chudák jeden. O, chcete někdo z vás masíčko? O jo, já jsem zapomněl. Pardon. Omlouvám se. Mně to vůbec nedošlo, že vy vlastně jak to maso asi nechcete, že? No na hovězí vy nemáte chuť. Vůbec nic se neděje, že nemáte na hovězí chuť. No, tady máte. Vy máte na tohle právo. Protože já chci knihovnu, já chci vypadat chytře. Teda vypadat. Já jsem chytrý. No prostě chci, aby jsem tady měl i věci, které to dokazují. O nic víc mi nejde. No, takže dáme tady další. No pojďte, nebojte, na všechny je prostor. Nic se tady můžete roznožit. O můj bože, tak to jsem úplně nechtěl, sorry. Ok, víte co, půjdeme se vyspat. Myslím si, že je rozumný plán teďka. Budeme spinkat. Okay, tady není žádná postel. Jo, musíme až úplně nahoru totiž. My musíme až úplně nahoru, aby jsme to mohli zvládnout. A půjdeme do své ložnice. Dobrý. Hele, už máme teda dost věcí, takže teďka svrhneme tu důležitou část a to je, že uděláme konečně pořádný místo. Tyjo, ta skála vzadu, to je epic, to je fakt krásný tady. Uděláme tady pořádný místo na obyvák. Ok, jak to uděláme, ale každopádně já jsem se díval na nějaký tutoriály a já se přiznám, že jsem se snažil namotivovat, jak udělat správně nábytek. Asi první, co uděláme, jsou schody. Ty schody musíme udělat naopak. Já řeším, toho tady uděláme, to bude fakt těžký, že? Protože já bych chtěl, aby tohle bylo celé otevřené. Já nechci totiž, tady určitě bude kuchyň. Jo, tady tohle bude kuchyň, tady tahle celá část, tady tohle odděláme rovnou, čekat, dejte mi vteřinku. A každopádně, kde bude jídelní stůl? Jo, jídelní stůl bych dal sem, ne, ještě o jednu, tak, oh yes, tohle bude fakt krásný stůl. Ok, takhle, přemýšlím, jak to tady ještě uděláme, takhle, ne, je to špatné, já přemýšlím, jestli to něco jako špatný, že tahle stůl je tady tak, ne, to je krásný stůl, já bych tady chtěl udělat aj nějaký oheň, ale já se bojím tady udělat krb, protože nebudu vám nic říkat, jako co se stalo minule, ok? Jako toho kvarce jsme teda moc nenatěžili, abych vám řekl pravdu. Teda čekal, že toho tady bude trošku víc. Tam budeme se zase vrátit, co? Možná to neuděláme 4, uděláme to jenom 3. Ale tak si myslím, že to bude dost velký. Já zase jako já pochybuju, že tady budu mít tolik hostů, jo, aby jsme potřebovali takhle velký stůl. Ok, jako takhle ono to nevypadá zle. Já je to takový hodně minimalistický, ale na to já přesně nějak tak jako mířím. Já bych chtěl minimalistický barák a tady uděláme, jo, já potřebuji teda nějaký materiály, tak mě dejte vteřinku. Budeme muset jít úplně dolů. Au. Dobrá, no. Tak jo, už jdeme pomalu, ale jistě nahoru. Budeme to prostě tady krásně celé dodělat. Už jsem nahoře, ještě ne. Tady uděláme nějaký hodně jednoduchý místo. Víte co, rovno ho tady doděláme. Tady aj mám nějakou představu, jak to bude celé fungovat. Jo, tady bude prostě stoleček. Já bych tady chtěl takový ten coffee table. Jo, takže uděláme tady stolek. Z nějakého důvodu máme s tím trošku problémy. No, už ne. No, nádhera. A už to máme, podívejte na to. Blum. O, dobrá. Tak jo, to bude možná s tím trošku problém, že? To by teda politika nedošlo. No, nádhera. Super. No, tak teďka už je to tak, jak to přesně má vypadat. A jak říkám, tady bude takový stoleček a tady budou takhle židle. Tady uděláme jenom jednu židli. Že proč potřebujeme dvě? No, nádhera. Podívejte na to. Takový dvě židličky. A je to takový chill. Prostě takový místo, kde si můžete odpočinout. Jo, místo, kde můžete. Já nevím, co chcete dělat. Prostě to bude další místo. Dobrý, víte co? Ještě takhle. No, podívejte na to, nevypadá vůbec špatně, ne? Jako to musíte uznat, nevypadá to špatně. Já tomu nechci ani dávat moc energie. Jo, pro mě ta důležitá část je tady ta nahoře.
Možná jim dám takhle dřevěný, ono to ničemu nevadí, že budou takhle dřevěný, když se na to dívám. Ne, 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 to nebude, to vůbec nebude ničemu vadit. Počkat, akorát z nějakého důvodu nevím. Wow, OK. Dobře, tak tam jsem to úplně nechtěl. Proč tam nejdeš? No, nádhera, OK. Tak jo, tohle je, já nevím, jestli to nějaký bug, nebo prostě to nejde, že jsou moc blízko sebe. Myslím, že jsou moc blízko sebe a mě to nepovolí. To ne. Ono to nejde, protože jsou moc blízko sebe. My jsou totiž na jednom bloku. Děláte si srandu ze mě, že tohle nejde kvůli tomu. To je fakt škoda. To je extrémní škoda. Jak to, co s tím mám jako dělat? Co s tím jako můžu dělat? To bych tady fail, že? Wow, jako dvě tady budeme mít a dvě ne, jo. Lidi, to poručte mi, co bychom s tímhle mohli udělat. Já si myslím, jak bychom tohle mohli vyřešit. To je strašná škoda, protože ono to jinak nevypadá vůbec špatně. Já když se na to dívám, tak mě to strašně vyhovuje, jak to vypadá. Každopádně, jak říkám, tady, tady musíme dělat pec. Dvě pece dokonce budeme chtít, protože já budu určitě hodně vařit. Víte co, já jsem šéf kuchař všude. A když jsme rovnou u toho pečení, tak pojďme tady propíst nějaký. Jaký zel, protože tady potřebuji udělat linku, jo, pořádnou. Já vím přesně, jak uděláme linku. Jo, já už přesně vím, co musíme udělat. OK, počkat, dáme tam na přepálení něco, co mám. Na první něco uděláme je tohle. Jo, yes. Tohle bude krásné. Dějte na to. Yes, to je ono. Ještě to dáme i možná tady. Ono by to ničemu nevadilo, že to bude jako taková linka. Že to má vyloženě fungovat jako linka. Jo, nejde to. Ono to nejde, to je škoda. Ale když to považuji, tak to ničemu nevadí, že to nejde. I tak to nevypadá vůbec špatně. No nic, potřebujeme trošku toho víc, ale ještě. Potřebuju jich víc. Dobrá, máme jeden. No to je málo, potřebujeme jich víc. Dobrá, co tady uděláme? Jo, já vím, já potřebuju teďka. A červené. Jo, já budu muset teda ostříhat svoje ovce, jestli potřebuji červenou vlnu. No to bude. Oh, na tenhle moment jsem se těšil celý svůj život. Holky, já se vám moc omlouvám, ale čas udělat šmik-šmik, Probovat, ty jsi taky vyrostl. Dobrá, tak pojď se mnou. Vím, že vy nebudete mít rádi šmik-šmik, já to taky nemám rád. No hold, životy, zůstaň tady. Přesně tak, hlídej čestku. Dobrý, a jdeme šmikat. Čas šmikat. Oh, to je voda. To mě baví, já nevím proč. Oh, to je voda. Když vlastně tady totiž moc, to je ten můj problém, tak jak se dostanu ven, nevím jak to zavřít. Ne, stop. Tak to ani náhodou. Padejte pryč, vy tady nemáte právo být. Tady totiž nemáte co dělat, vy máte pít v kleci. A to budete až do konce svého života. Já se vám to nelíbí. Trest smrti. Já nejsem radikální člověk, jo. Já jsem mírumilovnej. No to jinak ani nejde podat. Jako co chcete s nima dělat? Jako to je prostě komplikovaný. No to je skvělý. Taktika jich tam mám zase málo. Já se budu muset přemnožit. No to nevadí. To vůbec ničemu nevadí. Hele, máme velkou farmu, všechno to vypěstujeme, to je naprosto v pořádku. Já si myslím, že to máme úplně naprosto celé pod kontrolou. Nevidím důvod, proč ne. Dobrá, ještě musíme dolů rychle, protože já potřebuji červenou barvu. Já vím, že já sbírám všechny kitky. No jo, tady jsou. Tohle je červená barva. Yes, je to voda. Okay, červenou barvu doprostřed. Ne. What? Jak to mám udělat? Já už to chápu. Já totiž být chytrý člověk, jo, nebojte, já být velmi chytrý. Já vědět, co dělat. Já tohle totiž dělat mockrát. To je ono, to je přesně, co potřebujeme. Dobrá, předpokládám, že už máme všechno přepálení nahoře. Ještě se tam teda potřebuji dostat. Dobrá, no. A lup. Myslíte, že to je divný? Já nevím. Já jsem čekal, že to bude vypadat trošku líp. Já jsem chtěl, aby to tady mělo. Nebo takhle? Třeba takhle. Jako to nevypadá až tak zle. Nechápu, že pro všechny to budete říkat, o můj bože, Baxi, tohle je hrozný, ale není. Jo, tady to dáme ještě takhle na zem. Ne, víte, kam to dáme, já už vím, co uděláme. Počkej, já vím přesně, kam to patří. Ale potřebujeme toho teda trošku víc, aby to tam sedělo. Já miluju koberce. Musíme ty koberce využívat častěji. To je prostě geniální. Tak jo, tady máme svoje koberce, tak pojďme. No jo, tak to je ono. To je ten luxus. Takhle jsem si to přesně představoval. Možná tady bych to trošku předělal. Jako já neříkám, že to je hnusný, jo, jenom tohle. Že mám trošku jinou vizi, jak by to mělo vypadat. Jak to tady vůbec uděláme? Tím nějaký poličky nahoře, že? To by na to. Myslíte, že tohle je jako špatný, že to tady takhle budeme mít ty čestky? No to možná není špatný, protože teďka si tady budu moc odkládat věci. Jo, mimochodem. Já si myslím, že už máme. Máme. Už máme to tady přepečené. To znamená, že tady budeme moc udělat jednu věc, co já jsem chtěl teda udělat. Hádejte, jestli náhodou víte, co tady tohle má být. Yes. Tohle bude skvělý. Počkat. Ne, naopak. Dobrá, mám pocit, že budu muset jít trošku nahoru, bohužel. To je ono. Lidi, víte, co to je? To má být. Já nevím, jestli vám to došlo. Jo, to je digestoř, prosím vás. Jste nikdy neviděli digestoře, tady tohle já nevím, co je, ale víte co, prostě to sem dáme, protože proč ne? Ne. Tady je to hnusný. Počkat, dáme to někam jinam. To je prostě bude nějaká. To bude moje pomůcka. To je prostě. To by byla taky jako digestoř, že? Tak to je geniální, tak to vypadá fakt dobře. Já vůbec ani nevím, jak jsem to dělal. To je úplně omylem, ale vypadá to přesně tak, jak jsem chtěl. OK, no. Dobrý. Jako proč ne? Tak jo, lidi. Tak začneme s prohlídkou domů, jo. Ze šejdrama podíváme se, jak to tady celé vypadá. Takže tady máme takhle tohle ložnice pro hosty. Já říkám, když já chci spát dole, tak prostě spím dole, proč ne? Je to moje volba. Jsem silná samostatná žena. Dobrý, tady to nevypadá vůbec zle. Tady máme samozřejmě výhled tady nahoru na vodu. No a když půjdeme dál, to vůbec nevypadá, že by bylo pod vodou, že? Ale je to pod vodou, je to úplně celé pod vodou. Nemáme naši rybičku. To vůbec vypadá dole. Já si myslím, že tohle to bude vypadat úplně stejně, tam toho moc nezměníme. Ukažte, no, wow. Tak to rozhodně nevypadá stejně, tady to vypadá o dost líp.
A i tady tahle část vypadá líp, no, tak to je dobrý, to je mazec. Bych vůbec neřekl, že ten svět bude vypadat o tolik líp. Já možná s tím ale nemůžu natáčet, protože se mě to seká, ale můžu vám vždycky ukázat jsme takhle jednorázovou prohlídku. Dobrá, takhle vypadá spodní patro, jo. Já vím, nic moc. Prostě výhled tady není to ono, jo. Není to ono. Musíme jít až úplně nahoru, aby to bylo ono, jo. Tak jo, a lidi, moment, na který jsme všichni čekali. Jste připraveni? Já nevím, jestli jste připraveni. Jdem na to. Tak tohle je mazec. Počkat, víte co, ještě necháme to ještě načíst trošičku. OK, už to máme tady. Trošku se mě to teda seká, já se to přiznám, ale podívejte na to, tak tohle je krásné. Tohle je krásné. Takže lidi, takovýhle já mám výhled ze svojí postele. Jo, takhle se ráno probudím a řeknu si, můj život nic moc. Takovýhle mám já výhled, když se, tak u toho bazénu s tím Infinity Poolem, tak tohle je úplně jiný level. Tohle je úplně jiný level. Pro boha, podívejte na to, přece si takhle si tady rochníte v té teplý vodě a tohle se vám stane. Tady takhle jedete. No a potom, až jste hotový s vodou, tak jdete do sauny suchý. Jo, a tady si řeknete, tak je v pohodě, ale nic moc. No a teďka ta hlavní část, jo. Jdete si prostě ráno na kávu. Tohle je hodně dobrá káva. Jestli ráno jdete takhle na kávu. Něco, že se ta úplně zadní část ještě nenačítá. Ono to je tady opravdu moc. Ale vzadu jsou ještě hory. Čekaj, já to zkusím načíst. Akorát se mě to teda bude možná trochu sekat. Když máte teda hodně výkonný počítač, tak byste vám to mělo jet. Já si myslím, že tohle asi maximum, co načteme. Víc asi ne. Dobrá, každopádně lidi, tohle mě bude oficiálně, že? Takže díky moc, že jste se dívali. Jestli vám tady líbilo, nebo jestli byste chtěli víc, tak like, vítejte, nezapomeňte hodit odběr na kanál. Budu se to moc vážit, každopádně, že díky a zatím čau.